Tak teď jsme s vítězem zápasu Danem Škvorem. Gratulace. Děkuju. První submission v životě. Jak se potom cítíš? Přemýšlím, jestli tam něco ještě asi byla první, no, v zápase. Cítím se super, já to, ale on to není, bylo to v postoji gilotina, takže dá se to vlastně aplikovat i v thaiboxu, kde to ale roztrhnou. Takže bych úplně nebral, že bych jako se naučil nějaký submise, ale potom zkoušel, už se mě na to ptali, zkoušel jsem to v tréninku, vlastně soupeř byl boxer a na ty boxery to docela funguje, protože nemají tak silný ten thaiboxerský krk a thaiboxer, ty děláš vlastně thaibox, takže víš, že tam je to po těch klinčích. A jak mi šel po tom kolenu, mi povolil dolů, tak mi to tam prostě zajelo, tak jsem to zkusil a vyšlo to. Jaký máš emoce po tom, co jsi tady zažil úplně vyprodanou štvanici? Je to pecka, vadí mi, že mi tu nástupovku, ale už jsem to říkal, to je fakt škoda, protože vím si, že je to poslední štvanice a mám ty PSA rád, jak jsem říkal, ale něco mi tam pustí nějaký, nevím, co to bylo ani, takže... Jo, však je jedno, že jsi to říkal, klidně to řekni znovu. Zkomolili mi nástupovku, nastupuju tady na ty štvanici na PSA, já to říkám, mě to vždycky vyhecuje, je to super, lidi to mají rádi a teď tam pustí nějakou, já nevím, to nějaký cizinci, doufám, že to nebylo ruskýho něco, jo, ale tak stane se, no. A každopádně atmosféra bomba, lidi super, byla tam vlna, takže paráda. Ale tak vyšlo to, takže asi dobrý. Vyšlo to, jsem rád, prostě makám, byl jsem na soustředění, dal jsem do toho dost jako peněz za úsilí a už jsem po těch prohrách se necítil zase dobře, takže doufám, že se to vydá zase tím správným směrem, kterým jsem to nastartoval. Teďka pendluješ tak mezi gymama, jak to vlastně máš? Ty jsi trénoval ve Space Blue, Reinders, Kutilu vedeš trénink, jak to teďka máš vlastně s tím, kde trénuješ? Hele, u Kutila vlastně, co to vyhořelo, tak jsem zakotvil v Gorille, protože tam kousek u baráku, Pepa je můj kamarád, nechal mě tam, takže mu děkuju. A u Spejba jsem jezdil postoj thaibox, nicméně prostě oni mají ty tréninky stejný časy, není to, že bych odešel nebo bych na to zanevřel, teď jsem tam párkrát i byl právě kvůli boxerům, ale víš, jak to je v těch gymech, ty děláš taky trenéra, ty časy se všude prostě mísí dohromady a dělám teďka MMA, takže trénu v MMA gymu a soukromky dělám v Gorille, což mám u baráku a samozřejmě jsou tam dva, tři těžký kluci, jezdí tam Patrick Kincel, je tam Tagir, to je mladý talent mistr světa, který mi hodně taky pomáhají, takže vlastně jsem Reinders gym a spolupracuju v té Gorille taky. Jak je to pro tebe těžký vlastně pořád dojíždět, přijít z jednoho gymu do druhého a furt to střídat? No ale já bydlím na tom Žižkově, takže ten Reinders je pro mě hodně těžký, jedu tam třeba 50 hodinu, takže si vím, že ty potřebuješ na trénink 4 hodiny, jo, do toho prostě pracuji, dělám toho trenéra jako ty, ale na druhou stranu já to mám takový, že když jsem dělal práci vlastně lidi ve stejném gymu, kde jsem sám trénoval, tak to nebylo dobrý, jo, odmakáš, ty to znáš, odmakáš 3-4 soukromky a pak máš na ten svůj trénink. Tak já sednu do auta, trošku si vyčistím hlavu a přijedu tam už prostě jako do jiného prostředí a už tam jsem, musím tomu investovat tu cestu, tak už to prostě odmakám líp. Takže takhle, no, ale samozřejmě ty soukromky časově, to znáš to sám, ale ta Gorilla je super, je tam super parta, vychází mi stříc ve všem, takže dá se to, to mám zase u baráků a dá se to lepit. Právě proto mě zajímá, jak to dokážeš skloubit teďka, jak dokážeš vlastně s těma soukromkama, jak to máš poskládaný, ten denní režim? No hele, je to tak, že většinou kolem 9. vyjedu a kolem 8-9. přijedu, no, když mám toho mít, tak se stihnu otočit doma třeba na nějaký kafe a takhle. Ale je to prostě, není to, že bys makal 12 hodin v kuse, ale vlastně si přejíždíš, takže seš prostě 12 hodin v prdeli, ale ten režim mám, snažím se ty dny, co mám ty těžký sparingy, těžký tréninky, tak udělat takový 3 soukromky, někdy 4, víc ne, jo, a ty dny, co mám ty lehčí tréninky, tak mám takových 5-6 těch soukromek a čím blíž zápasu, tím se to snažím prostě srážet na 3 lidi. Děkuju těm mým lidem, že mi vychází stříc, dávám hodně dvojice, trojice dohromady, jo, protože kdybych měl každého trénovat zvlášť, tak to prostě nejde, ale na druhou stranu je to nějaká moje vize do budoucnosti a chci si ty lidi, já mám stálý klienty, nemám nějaký moc nárazovky, takže si chce udržet, je mi to líto to vlastně to rušit a pouštět. No. Začínáš soukromkama nebo vlastním tréninkem? Jak kdy, ale takhle, když mám ty velký, ty jsou večer, takže začínám soukromkama a víc takový ty technický, lehčí tréninky mám nějaký třeba ráno právě v té Gorilla, pak hned navážu na nějaký 2-3 soukromky. Takže máš 2 tréninky denně, pořád? To ne, dvoufázovky nejedu už, hele. Teď jsem zkusil jinou taktiku a docela by mi to vyšlo, protože ono prostě, co si budeme povídat, po té 30, ta regenerace už není taková, jo. Takže teďka, ale vlastně, když jsem neměl úplně blízko k zápasu, neměl jsem na sebe takový ten tlak, že prostě regenerace a onemocníš, bo mi to jedno, tak jsem trénoval hodně, dával jsem víc i ty dvoufázovky, ale zhruba ten měsíc do zápasu už jsem přešel na jednu fázi, ale dobrý kvalitní trénink. Vím, že třeba v Polsku těžký kluci heavyweighti nebo i nějaký kluci z UFC, tak prostě oni trénují jednou denně, protože jim to sedí.
A silovku počítáš jako jednu fázi? Silovku nejedu úplně vyloženě nějakou heavy sílu, mám Viktora Šebáka, trenéra, s kterým jedu spíš, ale takovou kompenzační silovku, jo? Že pracujem na těch věcech, co mě třeba bolí, trápí mě a tak, ale myslím si, že už nechci říct, že jsem starý, ale mám natrénováno tolik let, že už jako, abych udělal nějakou fakt efektivní silovku, tak bych tam musel dát 3 tréninky týdně, hodně silový a do toho regenerovat a zase by šla pryč dynamika, výdrž, takže mám v průměru 1 až 2, jo, vlastně sílu s kondicí dohromady a beru to i regeneračně, že ten trénink není tak těžký jako třeba prostě v wrestling nebo sparring. A co se týče tvých tréninků, rozložení, co se týče jako postoje, země, spíš trénuješ postoj pořád tu svoji doménu a obranu? Jedu spíš přesně, jedu thai box kondici, jedu spíš jako thai box, kickbox s klientama a pak takovou kondiční posilování jako s lidma, který nebaví úplně tohle, ale nebaví klasický fitko, takže nějaký ty prvky bojový vlastně ty to znáš, ale aby věděli lidi, že tak, jo, takže už je zaměřuju se na postoj, jo, nějaké MMA stránky, když chtějí pomoct nějaký mladí kluci, mladí závodníci, tak jim pomůžu samozřejmě, ale nemám ještě nemám energii a čas na svůj tým jako nějaký, takže prostě beru vyloženě klienty na individuály a na různý jakoby privátní skupinky, jo, ale plus mám i svoji skupinu, ale to hobby, všechno. Po ten dnešní submis mě právě zajímalo, jestli se věnuješ hodně grapplingu, nebo jestli fakt jako spíš tohle byla jako taková náhoda, ale tak zlehka. Jo, takhle sobě, no já no to jsem se začal, jak jsem prohrál na ten heel hook, tak jsem si řekl, že tyhle to ne, protože prostě já si zatím stojím, že ten soupeř proti mě byl slabý, ale byl to black belt, co to dělá 20 let, no ty lidi měli keci, ale víš co, to prostě jako nenatrénuješ, když jako já dělám MMA 2 roky a takovýhle týpek, on šel potom, to bylo jediný, co mohl, no a vyšlo mu to, no. Mně dneska vyšla gilotina, to je prostě fight, ale každopádně mě to nakoplo, jel jsem mi pak na nějakou soutěž, ale zase je to jiný než to MMA, jo. Přijel jsem teďka na to soustředění do Polska, byl jsem 2 týdny, jsem byl v Polsku, vlastně v Ankosu a tyhle zase úplně jiný level, úplně jsem si říkal jako, tady mě moc kluků už jako nehodí v Čechách, jo, kromě třeba toho Páti, Karlose, ale takový ty normálnější, už nemám silově problém a tam jsem si přišel prostě s těma 9-3, že jsem jako 8-4, jo, že prostě Fred mě tam zatlačil a já jsem byl úplně jako z toho vyřízený, samozřejmě i psychicky, ale je vidět, že prostě je to jinde a chce to tomu obětovat ten čas a peníze a jezdit vlastně trénovat ven, ono tě to inspiruje, že jo. Učíš se házet, jsi zkušený postojář, mimo jiné jsi byli v Glory, v nejlepší organizaci. Učíš se hody nebo se cítíš v postoji tak komfortní, že to nemáš zapotřebí? Začal jsem to teď dělat, je to chyba všem lidem, co přechází z nějakého postoje, ne, jo, tak doporučuju prostě kompletně se to učit od začátku, protože jak neznáš ty hody, tak prostě nenajedeš ty obrany, jo, to samý platí s tím grapplingem, já jsem se tomu vyhejbal přesně, jak říkáš, jsem si myslel, jenom to odbráním, budu se učit jenom stávat a hovno, jako jo, nefunguje to prostě takhle, jo, samozřejmě fungovalo mi to na nějaký soupeře, s kterýma jsem šel, ale prostě když jdu spárovat s těma Polákama, s Carlosem, s Kinslem, tak to prostě nefunguje, jo, takže jak neznáš tu mechaniku útoku, tak nepochopíš ani tu obranu, takže doporučuji všem kompletně trénovat, kompletně MMA, jo. Jsou výjimky jako Adenasia, jo, nebo Jirka Procházka a podobně, ale to je taková ta výjimka, co potvrzuje pravidlo. Prostě když jsi normální člověk, tak prostě musí se to komplexně učit, všechno. A jak jsi zvládal vlastně to, že když jsi byl v postoji, tak se nenašel jen tak někdo, kdo by ti rozbil trošku, možná v Koloseu nebo takhle. A jak jsi to zvládal, když jsi pak přišel za někým, kdo trénuje půl roku MMA, hodí tě na zem a uškrtí tě ze začátku? No bylo to špatný, to už jsem tady odpovídal klukům vedle, jo, třeba můj sparring, hrozně šikovný kluk, ukončil kariéru, Pavel Salčák, děkuju mu, že mi chodil pomáhat bokem, tak mě dával hroznou solu i v postoji, jo, já byl z toho úplně na prášky, protože já byl samozřejmě mnohem silnější, měl jsem sílu, bomby, fízu a oni najednou nějakým jednoduchým pohybem prostě mě slítli na zem a já jsem se nebyl schopný zvednout z té země, jo, tak mě zvedl za nohu a mi držel patu a já jsem se prostě nezvedl, jo. Tak a začalo mě to MMA bavit, protože jsem si říkal, tyve, to není reálný boj teda, ten postoj potom. Co já budu já venku, jako mě tam, mě nějaký judista mě tam ze starou chytne venku a co já, jako, co budu dělat, jo. Takže už se cítíš líp na ulici teda, já to, ne, já se neperu, jo, nikdy, dělal jsem teda vyhazovače celý život, ale já na to koukám spíš sportovně, že jako mě to, začalo mě to bavit tím, že jsem se chtěl cítit kompletní, jo, a ne, že jsem výborný teda striker, ale pak přijde přesně kluk, jako ty klidně, jo, Filip Macek na trénink, dělá si tam ze mě predel, a pak mě uškrtí, víš co. Jsi můj investor, jsi známý tady v OKTAGONu jako hlavní investor, do čeho investuješ? Ale já beru to konzervativně hodně, jo, nejedu. SLPčko?
No, trošku agresivně, zberu i technologické nějaké věci, nechci úplně říkat, že se tím lidi neinspirují, protože tam prostě pak těžce neseš ty ztráty, to je vlastně nejhorší, že ty lidi mají od toho očekávání, ale kdokoliv chce investovat, měl by do nějakých takovýchhle produktů, tak by měl vidět, že to je 10 let plus, jo? Že to není prostě, to není na vydělání, ale na zhodnocení a správu jakoby toho svého majetku, jo? Takže To, co je pro mě dobrý, když plácnu 10-12% ročně, tak někdo se tomu může smát, ale prostě je to fakt super výkon. Jo. Kolik to sežere času? No, ze začátku mi to sežalo hrozně času, to jsem byl takový ten přesně, co říkám, teď lidi mají nedělat, že jsem si myslel, že trefím ty jednotlivé firmy, ale na to fakt musíš být hlava a je to full time, prostě jinak v 99% tě ten trh překoná, jo. Jsou na to nové statistiky, prostě 20, 30, 40 letý statistiky, že přesně jak říkáš, když někdo kupuje to SMPčko, tak v 95% je vítěz, ten, co to kupuje, nečumí na to a neřeší to. Jo? Takže mě to z začátku sebralo hrozně času, protože jsem to furt sledoval, furt jsem si četl nějaký, že jo, analýzy, teď jsem se nesoustředil ani na ty tréninky kvůli tomu, že jsem to měl peníze, samozřejmě jel jsem na trénink, koukal jsem na telefon, jo? Ale už se snažím od toho odprostit a fakt to tam jednou za měsíc něco cvaknout, mám udělaný nějaký ten gameplay takzvaně a snažím se to držet. Jo? Takže DCA. DCA, přesně, a buy the dip, ale zase nějaký konzervativnější věci, jo. A kolik procent svých příjmů investuješ měsíčně? Hele, byla doba teda, když jsem to tam sázel hodně, de facto všechno, co mi zbylo nad životní úroveň, nevím, kolik to bylo procent, ale jako, jo, každý to má jinak, ale opravdu všechno, co prostě viděl jsem si na tréninky, na auto, na jídlo, tady to, něco jsem si dal do nějakého polštáře, kdyby něco, že se mi stalo, ale zbytek všeho jsem vlastně i zápasy jsem rozinvestoval, jo, takže mám jako, no, dost, no. Šel jsi do krypta? Tam jsem se spálil, tam jsem teda, jako kdybych nešel do krypta, tak jsem hodně víc v plusu, než jsem. Ale držím už ten Bitcoin, držím, ale zase na long, jo, zase jak říkáš, DCA long a nehraju si s tím moc, no, jako, radši. Poslední otázka, kdo sní víc, ty nebo Matěj Kuzník? Ty vole, no, já si občas dám konopí, takže pak je to blbý, jako. Ale takhle, Matěj Kuzník asi toho víc vypije, teď už. Alkoholu nebo vody? Alkohol asi. A asi toho sním já víc, protože jako já mám návaly v noci, že to je špatný, jako. Ok, díky moc za ne. Díky. Díky. Díky.